Pořádek a ne nějaký, víte, nějaký čukl, takhle furt to. No já tak si zavři oči, když jí tohle se dobočí. Chutná pěna, ty polizuješ? Tak zase. Jsi nehorázný krásný. Nechám ho holí do hola. Zatrestaj to. Jo, ty jsi za trest. No, už mi ptáci, že to je buchu kopa čokla. Ty jsi celý modrý. Maria. Tak. Ale dělej, moc se nevyleze, já musím nějak to nějaký ručník. No, hlavně, že mu stojí šulín. To je to nejhlavnější. Stůj! Stůj! Tak, budeme debat chvíli, jo? Ano, chvíli budeme debat. Ano, no ano. Podívej se tam na tatínka. No.